Normálně po skalách. Dobře, tak já zkusím si je dolů, abych ti to ukázal. A už jdu. Za mnou semka se dostaneš, jako bez toho, tak? Jisto. Už ono to, joj. No, jako jo, no. Ale To se ti povedlo. hned mě to vypadlo zase zpátky. Musíš si dobře rozjet, no. Stoj, pojď, dávaj. No je to. Jo. Tohle právě se mi ještě nepovedlo, no. Nejde, nejde. Ty vole! Ty vole, blbej. To si děláš? No Je. Mě to hodilo dolů, ty Ne, vole. ne. To je píča blbá. Dobře, tak toto se mi nepovedlo za celou dobu, co si čůral. Hej, počkej, ne. Já Co se je, tě otočím, ty vole. Dobře. Ne. To je Dobrý. prostě krabice, vole. A kam teď? Nekecej. Do prdele. Jo! Ne! Jo! Dobře. Jsem... Ty pičo. Tak to bylo to. Jo, dobře. Kurva. Ale je to fofr, ty vole. No to jo. Au. No do prdele. No, ty vole. Tak tohle bude výzva. Pojď schválně, jestli mě přeskočí. Ty píčo. Wow! Takovej backflip, ty vole. Ty vole, co tam děláš? Pojď dolů. No do prdele, co to? Jo. Ne. Jsi Já tu? to přiletěl. Asi jo. Asi jsem tu, no. Jak na... Přijde na to. Já nevím kudy teďka. Já už to valím. Jaj! Zas ten Ty vole, mi strop, tady jede ty vole. vlak, ne, ty pičo, to není možný. Vole, zatoč ty mrtka. Zase ten samý strom, jo.
A nehnu se prostě odsaď, ty vole. Davaj, kurva! Ale jako jo, no, ty vole, dává. Ty stromy jak padají dolů. Až jsem nahoře. Totálně od hoven, ale jsem až nahoře. Do piči, já jdu nikam do hoven úplně, do piči. Bohaté mrtka, fakt. Posílám dolů. Joj! Co to? On se nekutálí ten píčus. Tam zůstal na šutru. Jaký mi zase jede vlak, ty vole. No to si děláš srandu, ne? No to ne, ty vole, to si... Ne vole, prostě mě to vždycky vyhodí do toho stromu spíčenýho, vole. No, tak skoro jsem tam byl, no. No, jako jo, no. Takže já čurák jezdil dolů. Jsem prej dřevorubec, vole. Co tady napsal. A jsem nahoře. To si děláš prdel, ne? Pružná svině bílá. Jako jo, no. Piču. Co děláš?